Gunnats je hra na NES. Nevím teda, jak se to čte, jestli Gun nebo Gun. Uvidíme, jestli jsou tam nějaký Gany. A je to hra na přání od Filipa, tady. Takže spouštím to. Ještě si musím vybrat verzi hry, japonskou nebo USA. Takže to bude asi Gun, to nebude Gun, to bude něco japonského. Ale já si vyberu americkou nějakou verzi. Abych tam něco i přečet, jestli to bude potřeba. Něco ve vesmíru, ale tak to jo. To je něco pro mě. Když si, nebo teda, no už to nestihnu, už to nemusím ani číst, jo, já to vím. No, zmizní, tak, no. Nějaký mír, ale bude roztrhán. Nějakou rybou. Zvířata, rostliny a produkty z továrny začaly útočit na lidi. Aha. Národ se ztratil v chaosu bez toho, bez něčeho. Obří králík tam ničí. No tak to je jasně japonská hra. Že tam obří králík, který vypadá jako Godzilla, tak to musí být japonský. Tak nějaký schopný velitel, to budu já určitě, který se jmenuje Gunnak, no jasně, takže to není žádný Gun. Jeho mise je vyšetřit 8 je kolik? 8, 9, 8. 8 míst, takže 8 levelů to bude mít. Nějaký pomluvy, který nějaký silný napadávač, invader. No, takže krásně jsem to přeložil. Přesně víme, co se stalo. A že tam bude 8 levelů. Tak na myši se to asi nehraje. Dáme start. Configsys, jo, cože. Co to má znamenat? To jsou nějaký cheaty. Area 1. Počkejte. Co tu mělo být? No dobře, tak já jdu na to. Mám 0 korun. Vítaj mě. Protože tohle je tvoje poprvý, můžeš mít 4 bomby zadarmo. No, dobře. Pokud sebereš několik bomb stejného typu, efekt každé bomby je vylepšen. Ale nemůžeš jich níst víc jak 20. Je, má to letadlovka. To jsem vůbec nečekal. Nějaký plynulý. A konečně po... Je, ono se mi to změnilo na jiný power-up. Tam ten se mi líbil víc. To jsou nějaký navádičky. Já to žeru všechno. Ježišmarja. Ale já bych... Ty jsi hodnej, že jo? Dej to sem. Tak. Já bych si potom vybíral určitě jenom nějaký power-upy, který si budu brát pořád. Trojkový. To jsou tyhle navádičky, jsou docela dobrý. Ty bych si skoro i nechal. F-ko. F-ko nevím. T-čko nevím. V nevím. To se nic neděje tentokrát. Stačí držet? Stačí. Stačí držet? Protože já tady blbnu. Králíci tam byli. To jsou králíci. To tak nevypadá moc. Tohle už vypadá jako králík. Hází nějaký mrkve po mně, nebo co? Tam mám V11. To nestíhám všechno sledovat, pak tam mám nějakou jedničku pod tím. Velká mrkev. A 3 životy. Už mám asi maximální střelivo. Půjdu trošku na kraji, tady to vypadá, že bude boss. Bossové rádi střílejí doprostřed. A sakra, tohle je jednička, jo jasně. Ježišmaro, teď nevím, co jsem to sebral. Trojka, to jsou tyhle naváděčky, to už si budu pamatovat. 4, to jsou nějaký plameny. Tohle nevím, co bylo za číslo, sakra, ale tohle je taky dobrý. F-ko, to furt nevím, co je. F-12, to budou nějaký ty bomby, tak já zkusím hodit bombu. Abych pak nebyl překvapený, co to dělá. Počkat, 5. 5 jsou tyhle lasery. To jak z Aero Fighters. Na hracích automatech. Tuhle zbraní a ženská.
Počkat, ono to teda jako střílí hodně široce, ale že by to bylo účinný, se taky úplně říct nedá. Jednička, to jsou tyhle ty normální, běžné střely. No, ty trojitý, co jsem měl na začátku, ty mi přišly lepší než... A sakra, jsem ještě nehodil bombu. Taká mini planeta. Ale můžu mu sestřelovat střelivo, tak to je dobrý. Tak to by mělo být jednoduchý, jestli tohle bude všechno. To se mi úplně nezdá, že tohle bude celý. A hodím bombu, radši ať to vidím. Aha. Tak to nic moc teda. Jsem hodil tamhle úplně mimo. Já musím nalákat nahoru, abych pod něj mohl střílet. Tak. Ježíš, když ho tam nalákám, tak on umře, to je lama. To bylo celý. Už jsem se lek těch čísel, co tam přilítli. Jo, to bylo celý. To byl jednoduchý boss teda. Zase tyhle králíci s naváděcíma mrkvema. Sakra, tady těch power-upů tolik, že já nestíhám. Téčko, péčko, čtyřka, pětka. Jo, pětka, známe Hero Fighters. T nebo B. T, to jsou bomby. Takže T, bomba typu T je... Hodím. Aha, tohle je T-bomba. To je docela dobrý čistič. Co je tohle? To je sbírací bomba. Teď jsem si vzal nějaký divný zbraně. Jednička, dvojka, trojka. Jsou navádičky. Čtyřka jsou tyhle ty plameny. To by mohlo být účinný. Vypadá, že dobrý. Proč? Proč mi to střílí tak málo? Co se to děje? Ono mi to... se zkracuje časem. Víte co? No, mi to zmizelo. Já to musím vždycky pustit a znova začít střílet, abych střílel dál. Ježišmarja, to jsem úplně nechtěl. Teď sbírám všechno, takhle to dopadá. Trojka navádičky, pětka jsou ty lasery. Bčko bude bomba. B, to je ta normální kulatá, kterou hodím. Takhle ji hodím. Ne, to není. Ale nějaký mechanický králík. Já nevypadá, že bude střílet z huby, jestli ji neodevře teda. Já se trošku bojím, že ji odevře za chvíli. Radši půjdu stranou trošku. Ale vypadá to, že útočí jenom přes ty vyslaný králíky. Musím nějak takhle stoupnout, abych je trfal všechny. Což asi nejde úplně naměřit. Se tady vyměřuju a nezbírám péčka potom. Tak zatím dobrý, jestli budou ty bossové takhle jednoduchý, tak je to v pohodě. Aspoň ty bossové teda, ale já jsem asi furt pořád jenom v prvním levelu. Ježíš, teprve jedno oko mu zeblo. Druhý oko. To je celý. Dobrý. 30 tisíc, zase mě to chtělo vyděsit. No, první kolo vyčištěno, takže jdu na druhý. A teď to začne určitě. Určitě mi sebrali power-upy. Mám 36 korun, co si chci koupit? Zbraně, turbo power, bomby, nebo nic. Já chci zbraně. Asi. Oni mě asi sebrali. Tvoje zbraní je číslo 5. A seš na levelu 8. S tou zbraní asi. Co by si chtěl koupit? 1, 2, 3, 4, 5 a křídla. Mhm. Já to jsou asi ty zbraně 1, 2, 3, 4, 5. Jsou ty power-upy. Takže oni mi to nesebrali. Jo. A křídla nevím. To je asi život. Nevím, co to je, ale já si to vemu. Vzal jsem si to. Mám furt 36. Jsem si asi nevzal. Nebo tím se vrátím zpátky. Už mám wing. Už mám křídlo. Tak nevím. Tak já to nechci.
Turbo Power. Co je Turbo Power? Tvoje Turbo Power je na úrovni 1. Chceš to zvýšit? Chci. Na 2? Na 3? Nevím, co to je, takže radši jdu dál. A bomby jsou nejlevnější, podíváme se. Bomba ještě nebyla hozená. Tady. Tady nebyla hozená bomba. Já nemůžu na jedničku. A nebo tady na těch od trojky vejš nebyly hozený bomby. Nebo co to sakra je? Tak já zkusím teda tu trojku. No. Aha. Jaký typ bomby do tohohle místa mám hodit? FBTV. Jo, to jsou ty typy bomb. Tak zkusíme třeba F. Jedna bomba byla tady hozena. Nevím, co to znamená. Možná si to rozvím teďka, až půjdu dál. Byla tady hozená nějaká bomba, ale... Počkej, tyhle. Oni se nezmění. Aha. Nevím proč. Tady už se nemění power-upy. To by to zjednodušovalo. F-ko. Ještě se potřebuji vyznat v těch bombách. Když mám to F-ko. F-ko je kulatá bomba. Teď mám V. V je voda. Aha, to je někdo jednoduchý. V je voda. No to je dobrá zbraň, ale já nějak... Úplně nevyhovuje to, že... Ale ono se to dá rychle dobít, že se to zkracuje. Chci jenom pustit, zmáčknout a už to je zase nejdelší. To je jako dobrý, jo. Já si to asi nechám chvíli. Nevím, jak to je normálně... výdržný tyhle nepřátelé. Co je? Ono se mi to úplně zmenšilo. Mám jednoduchý. Jak toho? Ježišmarja, já nechci. Dejte mi, hodím bombu. Tak, trošku to tady vyprší. Už mám jiný bomby. Už se mi zmenšily ty power-upy. To do mě něco nabouralo, nebo proč se mi to stalo? Jsem teda nic nezaznamenal, což neznamená, že se nic nestalo. Každopádně já jsem si vesele tam ničil. A najednou mi došli. No, navádičky si necháme chvíli. Asi si je nechám na díl. Tady je to nějaký trošku komplikovanější. Hele, on má nějaký plamenomet taky. Nebylo tohleto ty wingy. Ježišmarja. Potřebuji lepší navádičky. No tak si vemu všechno a hotovo. Dvojka je... Tohle jsou divný zbraně. Ty bossové se mi zdají nějaký hodný, že po mně vůbec nestřílejí takhle dopředu. Se toho furt bojím. Ale zdá se, že nebudu muset. No ale už je tu, hej jo. Bláka účinná zbraň tohleto. Takže to je půlka prvního, nebo... No, půlka první... Ne, půlka ne. Půlka části levelu. No, tady je to trošku nepřehledný, jak to bliká. Vemu si navádičky. Jak to, že tady už se neměnějí ty power-upy? To bylo jenom v prvním levelu, abych si to jako ošahal. A teď se to změnilo. A proč je to modrý? Ježíš, zase tohle. Já už to nechci. Dobro. Piju. Ježíš, hodím bombu asi. Na ten čistič. Tady jsou nějaký pavry, jeden jsem tam nechal. Já to nestíhám. Tady toho moc. Šáša, který mi dá bonusy.
Tohle je sice hezky účinný, ale do prčic. A to se mi asi muselo stát něco jiného. Že mi to úplně zmizlo. Tohle byla normální bomba. Si vezmeme power. A skoro asi bych řekl, že si vemu nějaký naváděčky nebo něco. No a tyhle jsou tvrdý teda. To je nepřátel, to je hustý. Asi budu muset prodloužit plajzák. Jak to, že se mi to teďka neskracuje? Já už držím, no je to jako kratší, ale trvá to mnohem díl než předtím. Hodím bombu. Tohle nevím teda. Ta bomba to moc nevyčistila. Hodím ještě jednu. Jo, to je tato, sakra, ta je zrovna blbá. Tady na to území. Jo. Nějaký kanistry po mně hážou. No, tak oni nejsou moc tvrdý tady ty nepřátelé. No, naopak jsou měkký, to byla asi blbá zbraň na ně. No, tohle je takový zameták. Si asi nechám chvíli. On mi to taky tady nic jiného nedává. Tak nemám moc možností na výběr. To vypadá, že tady bude boss. No jo. Tak co, jsi taky hodnej? Ajaj, tenhle už je zlejší. Dělá víc věcí. Hodím bombu. Hezky o to semlelo. Ještě jednu. Do prčic, mě to očesalo. Ještě, že zhebnul. Uf. Jsem ztratil ty asi křídla okolo sebe. Teďka, když si budu moc nakoupit, tak teď mám holou raketu a když si koupím ty křídla, tak určitě... Tože ještě můžu střílet. Tak určitě budu mít ty křídla okolo. Jsem se lek, že tady ještě něco vybavne. Tak mám 56. Něco pro mě má. Protože mám F-ko na jedničce. Cože? Koupím si zbraně. Mám číslo 1 na levelu 2. 3 křídla. Jo, koupilo mi to, dám si to na max level. Turbo power, no to nevím, co je. Tak já si to koupím. Už to nemůže být zvýšený. Mám to na max, no, rank 5. A co ty házecí bomby? Tady nebyla hozená bomba, tak já je nahážu všude. Mám tam tečkovou. Ježišmaraj, dva typy jsem tam hodil. To já radši za stolik plejtovat nebudu. A když sem vlezu ještě jednou. Jenom tady ty 4, 5, 6, 7, 8. Já nevím. Dáme si end a jdu na to. Jo, takže už mám křídla. Je, dešníky. Tady je hezký přehledný pozadí. Power. Trošku to. To jsem si nevzal úplně, ale počkat. Tak já nevím, co si tam kupuju, protože tohle nejsou rozhodně zbraně na maximálním levelu. To jsem si objednal. To tady levluju. Teď nevím, co to bylo. Do prčic. No tak to je všechno vyžeru. No zrovna tohle blbý jsem si tady vylosoval vylézt. Tak. No to vypadá jak 1943 teďka. Letadlovka. Ale je tady dobrý, že já můžu, ještě teda nevím, jaký je rozdíl v tom, když seberu ty zbraně modrý nebo nemodrý, co to je. Vzal nějakou velkou raketu rovnou. Ale je tady dobrý, že spousta z těch nepřátelských střel jde sestřelit. Dejte sem tohleto, to chci. Tak. No, máme,
hadičky, ty se hodí vždycky. Vezmeme si power. Čtyřku, ne, já si nechám na hadičky. Co tady blbne? Jo, že se tam budou rodit teprv. No, tak to jsem musel všechno sežrat. Jak mi dají takový bonusy na jednu hromadu, tak to musím všechno mít. I když je mi to na nic. Bubliny, fuj. No, už jsem zase na svým. Tak, teďka si nechám naváděčky, ideálně teda. To znamená trojku sbírat jenom, nic jinýho. To je dobrý, že to čeká na těch už je tady boss, jo. Já čekal ponorku a ona je to ženská. Nějaká Ariel. To vypadá, že je jednoduchý. Kde má ruku? Neměl jsem jí ustřelit, tu ruku. Měl? Aha, proto jí neměla. Ale tady se beru ještě bombu. Tak. Dobrý. Můžu pokračovat dál. Tak, sbírat zbraně zase jenom trojkový tady. Tady je to dobrý, že to čeká nad těma bublinama, kde se potom vyrodějí. Takže mě to nepřekvapí. Tady ten pytel bych si chtěl vzít. Tak. V, to jsou bomby, ty si můžu vzít. F je bomba, to je taky všechno bomba. Tady bylo zase modrý F. Pořád nevím, jaký je v tom rozdíl. Asi se to jen tak nedozvím. Hodím bombu. Nevím. Trojkový chci. Uf. Ne, tohle nechci nic z toho. Já chci... Au, au. To nebylo dobrý teďka. Proč hodím bombu? To je jiná, než jsem čekal. Tady mám každou chvíli tak jiný bomby, že s tím nemůžu počítat. Bych nesměl nic sbírat. Tyhle ty bubliny jsou blbý, jak se rozprskávají. No, do prčic. Já mám malou raketku, potřebuju křídla nebo... Tady to chci tak. A bombu, ta se hodí taky a všechno tady vyžeru. No, jako naváděčky jsou dobrý, ale když já nemám... Čím střílet teďka? Ono to všechno blbne na těch bublinách. Já nemám náboje, já nemůžu nic dělat. Hodím bombu. No, sakra mě trefili. No, to jenom kvůli tomu, že tady bylo moc cílů, který nebyly vylezlí. Ne, já chci furt naváděčky radši. Au, to do mě napral. No, tak teďka už je to blbý. Hodím bombu. On to do mě napral znova. Sakra. 7 životů mám, jo, cože? Čekat, Péčko, to chci. Nenapírejte to do mě, jak se to říká. Tuhle bombu do prčic nechci. No. Hodím tuhle. On to do mě napral. Si může odevřít prádelnu, co to je tuhle? Ježíš, zase mi dali tuhle tu bombu. Tady to vyčistím tímhle a bude klid. Tak. Ježíš. Bubliny, no. A já mám úplně základní střely, no. Tak to je dobrý, teda. Ale. Bonusák, pojď sem. Ten by mi dal stejně jenom prachy. No a teďka je tady boss. Doufám, že bude hodnej. Ježíš, co to? Botničák. Tím to vypadá dobře. Nevím, jestli ty chapadla potom zase stejný počet. A nebo já mu je ustřelím a už je nemá. Vypadá to, že má stejný počet. Power! Dobrý. Do prčic, to je tím jenom, že jsem tam chtěl takhle blbě stát u něj blízko, no. To se dalo krásně vyhnout, ale ne, musím tam líst. Já radši hodím bombu. Co je tohleto? To je T. Bomba typu T. Tu nesnáším. Lítá sice hezky, vypadalo to jako dobrý nápad, ale ne. Téčko nechci.
Co to bylo za zvuk? Nedostal jsem život. Asi jo, mám 7 životů. To je nějak hodně. B, konečně jiná bomba. To je takový ten lezoucí paprsek zleva doprava, že jo? Když tady bych čekal, že B bude ta bomba, co hodím. A normálně hodí kruhovou bombu, kruhovej výbuch. Ale to není. To je docela tuhej. Že je dlouho. Stej zatím nazbírám pavry. Tak, a je po něm. Přijedou peníze, neboli body, tak. 1 300 000. Třetí kolo vyčištěno. To bylo celkem dobrý, akorát, že jsem dost umřel teda, no. Takže něco pro mě má. F-ko, ne. 2 kusy. Prosím, vem si je. Nechci žádný. Tohle teda nějak nechápu, tady to nakupovat. Koupím si wingy. Nevím, to asi nemám. Tak, to je jediný, co asi vím. No, ale jinak... Kolikže to stojí? Víc než 8 určitě. Už na to nemám samozřejmě. 8, tady bych si mohl koupit turbo power, tak já si to koupím. Nemůžu, už mám max. A bombu nikam házet, a jo, tak já si nikam ještě hodím, třeba tady do tý. Já to hodím třeba sem, třeba mi to tam nějak vyčistí, nebo já nevím. Ale počkat, bombu, není to jako, že se mi tam má objevit, že to mám sebrat. Takže F nechci, jsem říkal. B, to je ten lezoucí paprsek. Ne, to jsem říkal, že nechci. Já už nevím. Ale rozhodně jsem neříkal V, takže hodíme tam V. To jsou naváděčky. Tohle je dost splašený nepřítel. V, hele. Že by to znamenalo, že když sem hodím bombu, takže ona sem přiletí, asi pak můžu sebrat. F-ko. T-čko rozhodně nechci. Ježiš, co to? Co to? Mě to očesalo. Tak no, tady to nebude jednoduchý. Kor, když jí bude víc. Co mám za bomby? V? Zase nevím, co je. Hodím to, abych viděl. Jo, to je V jako voda, no. Akorát dvojitý. Já co to chtěl sebrat, ještě to bouchlo. Tady jsou nějaký spašený nepřátelé. Ježiši. Co to je, sakra? Nějaký papíry. Tady jsou nějaký vrátka na mě útočej. Tady je to nějaký splašen. V. Jo, už to chápu. Jasný, ty modrý, co sbírám, tak to ty... Počkat, ale takhle mi to tam nepsali na začátku. Tak ty mi zvyšujou to číslo. A zvyšujou sílu těch bomb. Mám teďka dvojitou vodu. Trojitou vodu. No, ale to mi zvyšujou i ty normální. Tak já nevím. No a teď je tam zase modrý. Nemusí, jo. Mám čtverkovou vodu. Čtverka. To jsem v životě nevyslovil. Jsem vyslovil maximálně 4. A čtverka. 4 vodu. A bliká, takže je to asi max. Už je tady boss, sakra. Co bude dělat? Nedělej nic. Hodím bombu. 4. Ono to zametlo. To nechci. Ale mám strašně malý střely tohleto, co to je, tady ty 3. Třeba pavry a křídla. 1, 2, 3, to chci, tak. Takže oni tady asi zabiju, já to zaleju. To jsou ty svitky, nebo co to... Zajímavý nepřítel tady, ta voda. Chvilku odpočinek by mi mohli dát. No, tyhle naváděčky jsou sice dobrý, ale
Jakmile ono se to na něco zaměří, tak já pak nemám náboje. Vl jsem chtěl, co to udělá další vl. Nic, už mám maximum, no. Tady ty klacky zase, co to je? No, to jsem přesně čekal. Že se stane místo, abych hodil bombu, že jo? Tak si tam nechám přizabít, no, to je další bomba. Čtyřka. Co je čtyřka? Ježišmarja. No, tak to je konečná. Zalejváme, no, když jsem zalejval, ono mě to stejně sejmulo. 8 životů, hele. To jsou normální. Já nestíhám zalejvat. 6 životů. Ježiši, zalej to všechno. Ono to zalejvá, už to je, má to sílu 1. Už, no konečně jsem ve vesmíru. Tady už to snad bude klidnější. No to je zase moc klidný tohleto. Ježiš, já couvám. Strom ve vesmíru, on na mě šáh. Já ho zaleju, třeba bude mít radost. Ne, zase na mě šáh. On mě ušák smrti, já už to vidím. Počkej, já ho uzalejvám. No, jsem netrefil bonusáka, sakra. Power, tak. Jau, do prčic. 2 životy. Zalejvejte, prosím tě, umři. Asi umřu. Konečně po něm. 1 život, no tak to mi teda tady naklepali pěkně. To asi nepřežiju. Do dalšího už. Tady jich na mě bylo moc. Jo, to byl už konec. Aha. Takže V, voda, 1 kus mi darovali, no dobrý. No. Já mám korunu. Aha, tak to si to asi moc nekoupím. Tak nic, no. Jsem v pátým. No, dejte to sem, dobrý. Power, dobrý. Peníze mi tady po mně hážou banka. Dvojkový sakra, jsem asi úplně nechtěl, T-čko nechci. Já teď nevím, jestli nechci T-čko nebo F-ko, tak mám F-ko, hodím F-ko. No, F-ko celkem chci. No, tak si vemu V, už to tady zase houstne. V, to se změnilo na T, že jo, já tam ani nestíhám koukat. Jasně, že mám T-čko. T-čko nechci. Trošku komplikovaný pozadí, no? Takže máme vodu, hele, zlatý cihly. Safe. Co to je za level? Bčko, sakra, to mi úplně nevyšlo. No, tak máme Bčko na dvojce. Teď vypadalo jako, že jsem sežral tu střelu. Bombu, ono to tady trošku pročistí. A během toho, co to čistí, tak... Au. Já mám úplně slabý střely. Vemu si vodu. Úplně... Au. Poslední život. No to jsem to dopracoval teda. Jsem ve vesmíru. Co to je? Kočka. Králík to není. Dobrý. Žiju, jdi pryč. Potřebují taky zabíjet, nejenom se vyhejbat. Ona je asi jednoduchá. Trošku mě děsí. Uf. F-ko, dej to sem. 50 tisíc, jo, 2 miliony, takže život jsem dostal. Ale teď na mě buďte hodní.
třeba nazbírat životy. On to nevypadá, že na mě budou hodný. Co to je za zbraň, tu nechci. Takový zpátečnický útok. No, tak tohle. Já nemám žádný power. Já to vidím bledě. Že to nebouchlo, ten save, když jsem tady zničil všechny zámky. Co tady zezadu zkoušej na mě? A, to byl kamarád. Tady ohrožuje. Hodíme bombu radši. No, teďka mi to trošku pomohlo. Hodíme ještě jednu. Se potřebuji dostat někam do bezpečí dolů, no. Nevím teda, jestli je to úplně bezpečí. Už. Vystřel. Kámoš, dá mi power konečně něco. Ježiš, tady je cihel. Takovýho zlata. Kámoš, co ta cihla tam? Nejde se střelit. Fko. Co to bylo, jak to jsem to přežil? Úplně trapně jsem do toho vlítnul a nic mi to neudělalo. Já jak blikám? Když jsem sebral to Fko, tak mi to nic neudělalo. Na tu chvíli jsem byl nějaký asi nesmrtelný. Žiju ještě. Žiju. Poslední život. A mám FK. Hodíme FK. Zámky pomělý tady, nebo co to je? Power. Prachy. Odevře ten safe a pak může chcípnout, ale když se neodevře. Jako nic. To všechno vybouchne, to se mi líbí. Tohle je měkký celkem. Počkat, dvojka, trojka, vemu si naváděčky. Tady si vemu power. Pětka, nevím radši, co je. Jestli to nejsou ty lasery. Hodnej boss, doufám, bude. No, trošku to tady poblikává. Ale zdá se to lehčí, než ta hra. Radši hodím bombu. Že mi to bouchá těsně před ksichtem, to se mi úplně nelíbí. Ale zhebnul. Žiju, mám život. Takže ještě jednou můžu umřít. No ale na to, že jsem měl nějakých 8 životů, 7 určitě, ale myslím, že i 8 chvíli. Pátý level. Ještě 3, to neudělám. To se nedá. No, když ono se to asi dá, když má člověk správný zbraně a všechno. 16 korun. Takže... Já jsem měl naváděčky. Si koupíme na levelu 3. No, uvidíme, no. Bombu jsem tam nehodil, to jsem taky ještě mohl, no. Ale neměl jsem si radši koupit... křídla. Jsem možná měl Fko si... Téčko nechci. Ježiši, já si to beru a chcípnu kvůli tomu. Ach jo. Nějaký voštěp tady na mě útočí. No, tak teď mě musím trošku mířit. Moc. Ježiši! To byl ale podvod, tohleto. Já ještě žiju, jak to? Byl podvod a navíc to byla kopie toho nepřítele, co tam házel tu vodu předtím. To vypadalo taková hezká věc, že to bude z toho nějaký bonus. A ono prd. Téčko nechci, jak si ho vemu, ať tady nepřekáží. Tady ty nepřátelé znám z zadacích automatů, tady ty zelený. Jedný hře byly podobný. Mojí oblíbený. A nikdy si na tu hru, na ten název té hry nemůžu vzpomenout. Terraforce se to, já jsem se na to vzpomněl. Jsou úplně oni. Akorát tam vítali ve větších formacích, bylo jich víc. A hodně bombu radši. No, tamhle ta blbá. Jsem si vzal pětky.
No, tohle mě asi bude zabíjet furt. Počkat, tak já to asi nemám zabíjet. Když to nezabiju, tak ono se takhle nerozprskne. Nejdu na druhou stranu. Já si to budu hlídat tady. Abych měl klid. Jsem se bral péčko, jak to, že mám furt takovýhle malinký střeličky. Do prčic jsem přesně viděl, no. Game over, ale ne. Tak daleko jsem. On se rozbil sám dobrovolně teďka. No, už tady byl boss. Hele, může se připojit. Aha. Takže já se chci připojit. Tak. Dostanu 4 bomby. 2 životy, no, tak to se... To se moc daleko nedostanu. Voda, to chci. F-ko nechci radši. Tak jsem si ho vzal. Tak. I ty rozprašováky, jako celkem dobrý, asi si je nechám. Nechte mě, se tady musím vyhýbat i power-upů. Já vlastně nevím, co chci. To je aspoň to, kdybych věděl. Jedničkový chci, teďka aspoň. To je jediné, co vím, ale protože je mám. Ale nevím úplně, jestli je chci. Asi na vádičky bych chtěl. Jsou trojky. Já bych potřeboval maximální na vádičky. Téčko rozhodně nechci. Jenže asi vemu místo toho něco jiného, nějakou blbost. A bude to 100x horší, tohle není úplně špatná zbraň. Ty bomby si taky potřebuji vylepšovat a ne brát si po každý jiný. No, teď na to už mám taktiku. Vždycky si stoupnout vejš a oni jdou přímo tam, kde jsem já. Abych tam čekal jak lama. Tyhle nestřílej, tyhle zase naopak, jo. Tenhle ten se rozprskává, ale tentokrát ne. Nevím, kdy jo a kdy ne. Trojkový, já jsem se ještě nerozhodl, tak když jsem se nerozhodl, tak já si nechám tyhle první střely. Dobrý no, mě to očesalo. Já mám úplně nejmenší, už ne. Mám druhý nejmenší střely. Jsem nestih ani zareagovat. To je nebezpečný, když se to jeví takhle dole. No, přesně to jsem takhle myslel. Jo, on je jiný. On je zlatý, tenhle ten rozprskávající se. No, jediný střep z něj zbyl a to mě zabilo. Ale jsem u bose, což mi moc nepomůže, protože hned potom chcípnu. Neleskej mě. Že nesmím nad něj a pod něj. Já nevím, jestli on by mě tam... Jak to, že to nešlo po mně tentokrát? Já jsem počítal s tím, že to bude naváděcí na mě. Tak jsem šel už do strany a ono to šlo úplně jinam, tam kam jsem šel zrovna. To změnil taktiku. Uprostřed boje. Samozřejmě připojím, ale potřeboval bych vymyslet, jestli ty naváděčky. Co tam ještě za zbraně? Jsou tam ty lasery. Ty jsou dobrý, ty jsou taky dobrý, no. Potom, to jsou lasery, flusátko na začátku, naváděčky, plamen a taková ta divná zpátečnická zbraň. No tak co já si mám vybrat? Já chci naváděčky asi, jsou trojky. Zkusím se na ně vysadit. Jsem na ně vysazený. Voda. No, takže bomby sbírám vodu, to je fajn. Znamená nežrat všechno. Kam to zmizelo? Já jsem to neviděl. Já nevím teda, jestli na videu to bude vidět, že to jsem to viděl, ale já jsem to neviděl, ono to najednou zmizlo, protože to nějak divně blikalo. Ale tady v tom náhledu, co to hraju, tak tam je občas problém, že?
to má méně FPS a pak ty blikavý věci já vůbec nevidím třeba. No a teďka z toho vyšlo to, že já mám tady tu blbost. Účinnou blbost, ale... Možná nakonec bude to nejlepší, co tady můžu mít. Au. Tak ne, no. Zaleju to tady. No, tak takhle. A teďka další připojení už mít nebudu určitě. Ale ty sudy nestřílej. To je v pohodě. Zatím... Tyhle ty střílej. Zelený oštěpy, těch se bát nemusím. To jsem si vzal úplně nějak, aniž bych o tom přemýšlel. Tak tady na ty rozprskávače nevím jak, teda na ty ještě taktiku nemám. No ale já jsem to hodil včas, jenže ono než to tam doletí, než nastane ta bouřka. To je, není moc zachraňovací bomba, ta voda. Ale tohle. Tak jsem zvědavý, jestli se ještě můžu připojit. Doufám, že jo. Ideálně nekonečno připojení, kdyby tam bylo. Zatím dobrý. Nekonečno připojení a vypadá to, že to není úplně jednoduchý. Protože u některých her se stačí několikrát připojit a pak to dohraju raz, dva. Ale tady se musím snažit, to je dobrý. Takže znova. Se nedostanu ani k prvnímu bossovi. Takže mám vodu. To by mi dal nějaký bonus, když se střelím celou letku. Tak já si nakonec budu sbírat ty jedničky a vodu. Zkusíme to tak. Jedničky a vodu. A oni mi dají dvojky. Dvojky jsou ty zpátečnické střely, myslím. On ještě vystřelil ten parchant. Já už jsem mu věřil, že ne. Ale takhle jsem ho zabil. Nebo jsem se tomu vyhnul. Pojď sem zpátky ještě. Tam byla jednička, tamhle jednička, já jsem mrtvej. Strašně rychlý tohleto. Kam šla ta, šel ten bonus, jak to je odešel nahoru? Jsem si tady na něj brousil zuby. Normálně odešel. Tečko. Co mám bomby, no? Ale na jedničce, no. Taky nechci. Power. Au. No, tak tady se staly nějaký nepřístojnosti. No, tady jsou celý letky, které když je zabiju, tak mi dají bonus, že jo? A já nikoho nezabijím. Ne, tak tyhle ne, jenom modrý asi. Zelenou letku jsem zabila, nic mi nedala. No, tenhle není rozprskávací, takže to je v pohodě. Tak si ještě budu muset naučit, kde jsou ty rozprskávací, kde začnou. Musím být... Tak teď vůbec nevím, co mě zabilo. Musím být vepředu, tak. A to rozprsknutí je mi pak k ničemu. Ale jenom když jsem pod ním. Tak tohle byl úplně marný pokus. Ale vím nový poznatky. Když zabiju modrý sudy celou letku, tak dostanu power up nějaký. Tak zelený mi nic nedají. Tak, znova. To sem. Uf. Ale tak jsem si to vzal, když jsem teda vlastně nechtěl. Tak to jsem... Já nevím, co chci. Jedničkový chci. Chci jedničky. Tak, a ty budu brát. A bomby nevím, jaký chci. Au. Bombu. Prostě to zametlo, ale... Tohle je hrozný nepřítel, ten rozprskávač. Teď jsem power. Já seberu P a nic. Téčko. Podívám se, co dělá Téčko. To je tohleto blbý. Takže T
Jako to nechci. A já jsem myslel, že je to F. Tak ještě co dělá to F? Co jako fire? Přiletí rozprskáváč a bude to. F. No, když asi to pletu s tím B, no. Jednička. Do prčic. Musím utíkat přes celý obraz, když tam letí ten rozprskávač. Tak mám zrovna někde místo. Což teďka teda nemám. A už by tady mohl být boss, už žiju nějak dlouho. A zrovna mám takovýhle blbý střely. Jsem to málem nestih, ještě jo. Rozprskávač určitě, nebo boss. Rozprskávač. O, tak to je. Klasika, no. No a boss. Je! Yeah. Hodím bombu. A to mám tuhle. To naklepe, ježíš, on se schová dovnitř. No to vůbec nezabíjí ta bomba, ty čudlíky. Ještě žiju. Mě zajel. Dostal jsem život, jo? Slyšel jsem život. Tak... musím začít vyhejbat nějak normálně, no. Tak... no, bylo to sice hrozný, ale žiju. Nula životů. Uvidím, jestli tady bude něco novýho. Co novýho tady bylo? Nějaká pixla. Bonusy nebudou, protože vždycky všechny nechám ulítnout. Ale by mohly být zrovna naváděčky. Tak dejte sem ty jedničky teda. Víc jsem sebral jedničky, jak to, že mám tohleto. Přece nejsou jedničky, no. Asi se to změnilo na dvojku. No, samozřejmě, tak jsem to změnil znova ještě. Abych si to potvrdil, že se opravdu tohle stalo. Čtyřku nechci. To je strašně neúčinná zbraň, tohleto. Proč jsem nehodil bombu, to by mě taky zajímalo. V. No, F, sakra. F je ale aspoň trošku použitelný. 4, 5, 1. Já to přežil. Sebral jsem si to a ještě jsem to přežil. Nevím, jak se to mohlo stát. Ale s těma dle bombama, sakra, tady je plný obraz všeho a já tam nemůžu. Jednička, dejte to sem. Žiju. T, to nechci. F, ale jsem u bose. Vypadá, že je hodnej. Střílí jednu kuličku a jinak šutry, který jdou sestřelit a ještě tak jako míru milovně. Se nějak rychluje, ne? Ale jdi nahoru a zpomal. Ten bude jednoduchý. Já to dám. Hodím bombu radši. Teď nějak dlouho koukal. Mě trošku znervóznil. Já budu ho zabít asi dlouho, protože v tom bude jeho síla. Bude tady tak dlouho, až dokážu i u takhle jednoduchýho bose umřít. Plive třikrát. Dokud ho asi netrefím. Aha. On zaleze vždycky, jak ho trefím. Nebo jem. No sice jednoduchý, ale zapotil jsem se trošku. A konečně tenhle level mám z krku. A život jsem dostal. No tady byly nejhorší ty rozprskávající se nepřátelé. To byl celý problém. Jak by to bylo v pohodě? Ne, že by to bylo jednoduchý, ale... 16 korun, tak si koupím zbraň. Já mám jedničku. Na levelu 3. No, aha, si koupím prdlajs. Jak to, že si koupím prdlajs? To stojí 10 a mám 16. Má 16. Jo, já potřebuji nějaký křídlo na to.
abych měl větší power up. Takže si musím koupit to křídlo. A teďka už ale nemám na zbraň. Aha. Tak proto jste mi asi nezvyšovali ty powery, když jsem si bral P. Ale zbraně zůstaly furt stejný. Já musím mít tady ty postranní věci, abych mohl mít větší powery, no jo. Já to nechci, když normálně bych to chtěl. Tady mi to dají zadarmo, hlavně jsem si to koupil. Ale je dobrý, že když já mám to křídlo, aby musil, aspoň to tak teď vypadalo. Takže mi to místo toho křídla dá. Já nemám bombu. Co to bylo? To byl ten nepřítel. Že mi to dá power up místo toho křídla. To už je minulost. Škovy zraky, co to je? No tady si chodí kamarádi, všechno, tohle jde zničit. Asi jaký vám plamen, když vy, tak já taky, au, tu se nedalo přežít. Au, já myslel, že je to hodný, že jako počítají s tím, že hráči to tam zamkne. A že ho pustěj, nebo že to tam vůbec dole nebude vylítávat, ono jo. To je tohle pekelnej level, teda ohnivej. No, pekelnej ohnivej, no. Připojím. No, takže. Už jsem poučený. Vemu si navádičky tentokrát, ať je klid trošku. Tady musím tolik blbnout. Mě zabila tady ta bomba. Ona nic nedělá, ale potom sama vybouchne a smete mě to tím výbuchem. Což se přesně stalo. Nechci dvojku. Nechci jedničku. Péčko chci, dej to sem. Vypadni tak. Ten kroutící se oheň. Tady něco zkouší. Tak. Abych tady zase neuhořel trapně. Už jsem skoro uhořel. Nebo teda já jsem neuhořel, ale chcípnul jsem. Bombu. Vždycky něco tak jako bouchne dole. A pak už to? Jasně, no teďka mě to tam nalákalo a zabilo mě to. No tam čumí vždycky ten oheň, kde začíná. No jasně, smrtně. A když to zničím, tak ono to už potom nefouká. Ty ohně. Mě to nalákalo, jsem k tomu chtěl letět. Umřel jsem. Ale za ten objev to stálo. Co je zase tohleto? Prachy, F-ko chci. No tohle se asi nejde zbavit nijak, to musím prostě vyklíčkovat a rozmlátit. Hodit bombu, se hodí. Hele, ale něco to tam zabilo, ta bomba něco zabila a oni už se nerodili. F-ko si vylepšíme. Tady bude boss asi, už budu u bose. Tady to zničím, bouchlo to? To vypadalo ze začátku jako nějaký bonus, tak jsem se toho moc nebál do prčic. Vypadaly tak hezky ty nepřátelé. Jako něco na sebrání. No, takhle dopadá. Házet bomby. To sice k ničemu není. Ježišmar, já jsem chtěl sebrat tu střelu, nevím proč. Ještě, že se mi to nepovedlo. No, hezký nepřítel a dělá takovýhle výbuchy. Tyhle koule. Vypadají míru milovně. Co to má znamenat? Zabít to jde a nic to nedělá. Se mi nechce líbit. Měl potřebu lepší střely, což už mi nedají. Daj mi smrt, no. Ani k bossovi jsem se nedostal. K tomu polovičnímu. No, tak tady to bude těžký. Ale s těma naváděčkama by to asi šlo. Prostě nedělat blbosti. Vemu si naváděčky a bude. Jestli tady nějaký někde budou teda. Budou. Protože jsou docela účinný. I když jsou takhle na malém levelu. No, to bude.
to bude řešení tohleto. Hlavně si nevzít nic jiného. A neumřít. Maximální naváděčky bych chtěl. Už jsem asi nikdy nepoštěstí, to jsem měl jenom někdy na začátku. A už taky nikdy mít nebudu. Šmaria. Kam už mě tady otravuje? Ono to na něj nezaměřilo. Jo, nějaký slepý naváděčky, nebo co oni nějak nenaváděli? Teď už jo? Na ten plamen, tady na ten začátek oni nenavádějí. No tak jako dřív, na začátku toho levelu mi to střílelo mnohem líp než teď. No teď už to asi střílí. To asi nemůžu vzít, já stejně nemám křídlo, takže by mi to bylo asi na nic. Šumara, ten Maglice. Ne, já si to nebudu brát. F-ko. Já mám vodu. Si nechám vodu. Mohl jsem mít dvě F-ka, ale hodím vodu radši, když už ji mám. Hodím ještě bombu do toho. Tak, teď tady začnou ty nový, ty hezký nepřátelé. Ale já mám naváděčky, takže by to mě... To ještě nejsou oni. Oni jsou sice hezký, ale... Ale dělají ještě něco jiného. To nejsou oni. Asi to tady zametu vodou trošku. To se bude těm plamenům líbit. Nevím, jestli... Pořád jsem ještě nepřišel na to. Už jsou tam ty hezký. Jestli když do mě někdo nabourá, jestli mi zmenší ty střely. Se mi párkrát zdálo, že mě trefila nepřátelská střela. A jenom mi to zmenšilo arzenál a nic se mi nestalo, ale to bych se mi asi zdálo spíš. To bych si všimnul víckrát. Ježiši, nechte toho, nechte toho. Říkám vám, nechte toho. Mám vodu, mám. Voda se mi líbí. B nechci. Dostal jsem život, slyšel jsem nějaký zvuk. 4 životy, asi jo. No s těma naváděčkama to opravdu jde. Další power. Já už čekal bose. No do prčic, blbý F-ko. Kdyby tam nebylo to F-ko, tak jsem si pohodlně vzal tu bombu, kterou jsem si chtěl vzít. Byl by klid. No. A jdu pryč. Až to teda vemu ještě. Jako ne, že bych se dostal do e-shopu. Do shopu. A i když tohle je sci-fi, tam už dávno měli e-shopy. Co je zase tohle za Maglice pro boha? Hodím bombu. Tam mě to zachránilo, ta bomba. Zastřelila ty hady. Z obou stran se zbláznili. Ježišmarja, neměl by tady být už dávno boss. Kde jsem vzal tady ty blbý střely? Naváděčky byly jediný můj způsob, jak to tady přežít. Power. Jako dobrý, ale bez křídel. To konečně boss. 3 životy, to bych mohl přežít. Jestli bude hodnej. Vypadá, že celkem jo. No, takže dělá jenom tohleto asi. A když já mám tady ty roztrojky, tak to bude v pohodě možná. Ani nebudu házet bombu. Ale bojím se teda. Čekat. Nevím, jestli si to mám dát. Cože? To bylo bezprostředního bose. Já se nedivím, ono to bylo dlouhý. A bylo to tam docela hustý teda. Takže já jdu do posledního. Koupit zbraně. Mám jedničky na levelu 2, to zase potřebuji to křídlo, jo? Nebo ne? Ne, ještě na levelu 3. Do trojky to jde bez křídla asi.
Dám ti tohleto. Automaticky předělám peníze na bomby. Po každý, když ušetříš 10 korun. Tak 4 životy. Jsem na tom líp, než když bych se připojil. Trojkový si vemu, naváděčky. Tady je to docela nepřehledný, ty naváděčky to trošku vyřeší za mě. Křídlo. Takže můžu mít další pavry. No tohle není dobrý, teďka musím mě to obejít. Mám vodu. Poletím v prostředku, normálně bych se bál. Jsem omylem hodil bombu a stejně mi to nepomohlo. Normálně bych se bál letět v prostředku, že tam na mě něco vylítne, ale tady ta hra to nedělá. Tak jsem se odvážil. Ježišmarja. Já chci vodu, tak. Jedničková voda. To je špatný. Boss. A hele, jako v prvním levelu, akorát je jiný. A vypadá, že bude taky jednoduchý. No, zahebnul. Tak, co je tady dál? To je nějaký prázdný. Něco tamhle zkouší. Aha. No, kdyby se trefili, tak bylo po mně. Oni se naštěstí netrefili. Teď už jo. Hodíme radši zalejvání. Jedničkový to jsem úplně nechtěl, jsem chtěl tady trojky. No tak jsem si vzal úplně všechno. No tohle je aspoň široká zbraň trošku. Už ne. Ty chodící zdi. To je takový docela častý nepřítel. No já už nemám vodu. Voda je aspoň trošku plošná, no. Trošku vyčistí. Au. No, teďka vyčistili oni mě. Tak musím za pomoci těch bomb řešit. To jsem hodil blbě. Ale přežil. Hele, další boss. To bude závěrečný. Ale tohle nepřítele už jsem tam někde viděl, ale měl modrou barvu, že jo? Ona nebo ještě žlutou nebo nějakou. Na bombu nehodíme, já už nemám bomby. Chcípnu. To nebude konec. No jo. Je to jasný. Tak tady budou asi všechny bosové. Jasně, už to chápu. Tady budou všechny bosové, co byly v celé hře. Proto byl ten první podobný tomu prvnímu. No tak to je ten, že už nemůžu přežít životě. On projel bombou. Já jsem myslel, že budu bezpečí trošku. Jo. Tyhle ty nepřátelé. Tak to nevím teda, to asi nedohraju. Jako ty bose, no ty bosové, no jasně. Bosové jsou celkem jednoduchý, ale tady ty přelety. To bude horší teda. Musel bych si udržet ty naváděčky, jenže to si neudržím, no. Dva životy, no. Předtím jsem měl 4. Jeden život. Naváděčky tady hnedka vypadly. To je sice pěkný. Že tady začnou nějaký ty lasery a hlavně ty útočníci ze stran, který vyletějí, až když se dostanou na moji úroveň, takže se nedá před nima schovat dolů nebo nahoru. Život, no. Tak rychle, jo. To nebyl asi život. Ježíš, koukám, jestli mám život nebo ne. A ještě ku podivu žiju. Už se teda divím, no. Jsem to fitěl.
nebo bombu. Zrovna, když tady nikdo není. Odkud kdo? To dělají ty, co lítají, nebo to tady něco ze zdi střílí? Asi ty, co lítají. No, chceš mě zašlápnout, to víš, že jo. A to ti neskočím. Já tě nalákám takhle nahoru a pak tě zabiju ze zdola. Sakra, že mi to nevyšlo. No, ale vyšlo by mi to. Kdybych neutíkal, tak bych ho dal na dvě. Na dva nájezdy. No jo, jenže zase teďka jsem zase v tom samém průšvihu jako předtím. Jo. Nemám naváděčky. No, to jsou oni tyhle ty. Já žiju! Jsem koukal, kdo mě zabil, sakra. Jestli to bylo to dělo, protože ono... Nevím, co mě zabilo vlastně. Vím, že to byl laser. To je konečná. To se nedá tohleto. No, tady jsem ho pavral. Protože to nezalívá, já mám malý zalívání, sakra. No. Tak to nedám. To nevidím nadějně tohleto teda. Začátku nedělat blbosti, vzít si naváděčky. Určitě, kdybych si bral něco jiného, tak by to šlo mnohem líp, ale já jsem vymyslel zrovna takovouhle taktiku. Tam mi určitě vycházet nebude, takže naval. Naval? On mi to nenavalil. Trojka, dobrý. Navalil. Trošku opožděně, ale... Tak. Hodíme F-ko. Chci sbírat. Musí dát bacha, až poletí nějaký lasery. Bčko. V. No to jsem si vzal F, ale to nevadí. Já nechci T. Teďka to zazvučilo. Vidím to radši. Teďka tady nic nevidím. Tamhle střílí laser. On střílí i do stran, tenhle ten parchant. Aha. Asi teda. Teďka mě tady... No. Vzal jsem si F, takže máme V a naváděčky. Jaj. Ono to hází jakhle opožděně. No, naváděčky jako dobrý, ale účinný moc teda... Asi nebudou. Ale jo, taky. My se jenom moc netrefovali, no. Takže zatím dobrý, no, něco mě asi zabilo, ne? Nebo minimálně mi to sundalo křídla. No, zase tyhle ty parchanti, já je nesnáším. No, dobře, no. No a teď je konečná. Teď s tím už to nejde. No, jediný, co jsem chtěl v dešti si vzít, tady ty křídla. Šlo to? Nešlo. No, prčit jsem chtěl zůstat s těma naváděčkama, ale když tam je 50 power upů, jak jsem to Jasně. Bonusový nepřátelé mě tady zabijou. Nemůžu tam jenom tak letět a nechat se zabít, musí na mě skákat. Já nevím, co se tady děje. Musím počítat s tím, že mě zabije všechno i to, co už je dávno mrtvý. Pak mi to třeba půjde. Musím se hodně hejbat. Mě pak nemůžou zaměřit. Tak. A? Teď čumíte, co? Teď jsem to úplně jiný já. Nevěděj. A já jsem u dalšího bose, takhle se na to musí. Zabiju raz, dva. Když mám takovýhle trojáky. No sakra, já jsem ho opravdu zabil raz, dva. Nula životů, no. To bude raz, dva po mně. Tak bude zase ty lasery nějaký všelijaký. Hodíme radši bombu. Třeba mě to nějak pomůže, F-ko. Jsem si změnil bomby, aby už mi to nepomohlo. To rovnou hodím.
jsem dostal, já jsem chcípnul a dostal jsem život a chcípnul jsem. Tak to bylo dobrý. To bylo dobrý kombo. No, co se to tam děje dole? Tady ty lasery, já to vůbec nevidím, co to střílí. Odkud to leze? Já to nevidím. Tam je prostě nějaká budova. A z nich to střílí, z toho zaměřovače, aspoň to tak vypadalo. Ale těch budov je tam milion okolo a z nich to nikde nestřílí, jenom z nějakých, kteří jsou blíž. Že bych si vzal třeba ty jiný střely. Jasně, zase mi uleďte. Tady střílím úplně na maximum, co to jde. Ono nic. Ono to z nich ani nepadá, že ke všemu, já ani zabít nemusím. No, tady bych to s těma jedničkama nedal. To musím s těma naváděčkama, to jinak nejde. Když bych je pořádně vylevloval úplně na max, tak to přece musí jít. No a tady ty lasery nikdo nestřílí. Zaměřovače jsou tady všude. I v těch prostředních budovách. A nic nestřílel. Nemusím. Že máme vodu a trojky. Nějaký zvuk. Asi mi to dalo 10 životů, ale nevadí, já to dohraju s jedním. Jak to, co to? Já to neto. Snad budu muset nějak podívat na to. Tohle vím, odkud leze. Oni letěj, hodí tam tečku a ta později vystřelí a zabije mě takhle. Nebo když už je úplně mimo, tak já do ní naletím sám. To chápu. Ale tam ty lasery, ty mi nějak nejdou na mozek. Teď už zebneš. Nevydržel jsem s nervama. No, nezebej. Sakra. Taky živej moc. On nebliká? Jo, on bliká jenom, když odebře držku. Aha. Asi teda. No jo. To jsem si všiml brzo, v posledním levelu. No zase full sádko. Co s tím tady mám dělat? Bonusy mi všechny ujedou. Tady, hází něco laser. Něco tam hází lasery. Nevím co. Dolů střílej ty normální. Ale co střílí do strany, to zkrátka nestihnu se na to podívat, protože mám moc práce. Kůře, dej sem F-ko. To hodím. Nepřítel ze zadu. Já nevím, proč mi je tam furt musí dávat. Proč? Protože už nevědí, jak na mě. Mně je to jasný. Tak ukažte mi laser. Tady zrovna na schvál žádný není. Já bych normálně zkusil jiný zbraně. Ale ještě ne. No, proč jsem si myslel, že když se zabiju, tak dostal, že ono to vylítne z tohohle, co jsem teďka nezabil. Dobrý. To mi moc nepomohlo. To je nějaký pajdulák. Tady jsou tyhle lasery. Ne, já to prostě nevidím, odkud to vyletí. Ty lasery střílejí dolů a i do stran asi nějak. Ale nějak úplně divně. Nějaký divný zvuky, jako kdyby mi to dávalo životy. Teď zabiju takhle ze strany hezky. No prostě tyhle lasery, co střílejí dolů, tak střílejí i do stran. Jen tak, prostě z prostředka těla to vystřelí. To jsem čekal, že to budou mít vymakanější, teda že to opravdu bude střílet od někuď. Ježiši, nekecat a koukat. Tak teď do držky. Odevři. On ji hned zavřel. Až on skoro neodvírá. Tak.
No, Power, to je sice hezký. No, prostě řešení bude být tady na jedné straně. Tady mi to přijde divný, sakra, tady se bojím. Abych sejmul tady tu jednu letku. S těma ostatníma to už nějak pořešil. Au. A to by nesměli lítat zezadu, ale. Au. Zase zezadu. To je jediná taktika, která jim funguje. Si vzal tohle. To je ta čtyřka, to už vůbec nechci, tak radši tohle. Fko si rovnou hodíme. A když hodím bomby, tak já nemám vůbec žádný střely. V tu chvíli. To mě to ještě blokuje. To tvrdý hrozně. A to jsem jenom zkoušel, jestli to náhodou proběhnu. Tak neproběhnu. Nabourám do zdi, když už mě nejsou schopný zabít, tak se zabiju sám. Se takhle zabít třeba aspoň toho třetího bose. Třeba pak by tam bylo 10 životů, nebo bych to nějak už dokázal. Ne. Tady bych chtěl vypnout pozadí. Je to moc barevný a já pak nevidím, kde se to schyluje k nebezpečí. No a tady už by byl boss. Nebo ne? Asi ne. To jenom tak zastavil obraz, jakože konec game overu. Nejhorší je, že tady cítím, že to můžu dokázat a zahrát nějak líp, nebo dostat se aspoň. Vždycky vidím tu naprostou blbost, co tam udělám. I když teda oni na mě útočí zezadu, jo, to je regulérní podvod. To není výmluva. Tak dobře, tak já budu útočit takhle úplně zepředu. Uvidíme, jak se jim to bude líbit. Čekat, úplně bych tam zase líst nemusel. No, mi to sejmulo křídla. Tak to byla první chyba. Tak jako nový taktiky bych asi tady nevymýšlel. Ano, náboje, všechno tady lítá. Aha, já myslel, že už tady bude boss. Oni mě ještě zabijou před ním. Bude tady, no. No tak jako s jedním životem. Ale těch životů já jich mám málo, ale oni mě nějak dodávají hrozně často. Že kdybych normálně přežíval, tak by se to dalo. No prostě se naučit, kde vylítávají zezadu. Bejt na ně připravený. Prostě vědět. Teďka já vůbec nevím, co přijde. Že potřeboval bych vždycky vědět. Ano, na začátku hnedka vylezou tady ty samolítači. On tam to je tolik dohromady, že se to nedá. Jedničky jsem chtěl, no teď jsem ani nevěděl, jaký mám zbraně, jaký vlastně sbírám, tak jsem si nevzal nic. No. Jsem obešel i bonus radši, peníze, který nemůžou být nic špatného nikdy. Kdyby oni letěli aspoň do boku, jenom ani oni pak letí ještě nahoru. No jasně, jste normální. Ale když jsem úplně nahoře, tak to tu vodu hodí rychle, protože ona letí nejdřív nahoru a až potom se hodí. To je asi dobrá věc. Máme bombu. Budu teda vepředu, abych mohl hodit rychle bombu. Tak. Už je takový zoufalství. Ale boss. Tak tohle zbraní ho sejmu raz, dva. Kdybych se dostal aspoň k tomu třetímu, tak budu spokojený. Tam. Počkat, půjdu radši trošku dopředu. Fko, co já mám vodu. Bliká voda. Musím ho vzít, ale to bych musel vědět, co tam vůbec bliká. Tam to odlítlo. Bombu, jaj, v obědu.
Hezky, dostal jsem se k tomu bosovi. Přání bylo vyslyšeno. S takovýhlema divnýma střelama nevím teda. Moc bezpečí si tady nepřipadám. Ale všechno jde se střely, tak je to dobrý. Budu tady. On se tady zdržuje dlouho, takže dostane naklepáno. O, dostal jsem se nejdál. Já chci jedničky. Pět, jedna. Je to sem? Nevím, ale asi jo. Další? Do prčic, on se to hnedka změnilo. Jak to, že se to změnilo tak rychle? Tadyhle ty blbý lasery. To se složilo? Ne, tak oni střílejí jenom dolů, ale potom na mojí úrovni se odbočejí, jo. No jo, aha. To proto to vypadalo tak divně vždycky. Hodím nějakou bombu. Je tady toho moc. Já vím, že tamhle byl povr. Hodím bombu do prčic, už nemám vodu. No, tohle je pomalá bomba. Další boss? Co to je? To není boss, který tady byl. Něco novýho. Co to? Co to? Sakra je? To je něco? Já jsem vyděšenej. Hodím bombu. Dej sem tuhle bombu. Ne, pro, žiju. Počkat, on nebude těžký. Jenom mě tady děsí. Tady vyvorává díry. Jak to, že to nevyvoral tentokrát? Třebu zametat, tak. Já mám nejmenší flusátko, co jde. Ale power. Vidím bombu, ani nevím, kolik jich mám, radši to ani nechci vědět. Teď co mám, zhebnul, už nemám bomby. Chcípnul. On zhebnul, dej sem prachy. Počkat. Nějak se to tady mění, nevím, jestli ještě úplně zhebnul. On ještě obživne. Ne, teď už ne. Ježiši. Já to tušil. Vlastně nějaký pařátovec. Lasery blbý. Ta nejhorší zbraň na celý hře mi tam přilítne. Tohle byl určitě závěrečný boss. No a teďka zase od začátku, že jo? Určitě jo. Zkusím ještě jednou, ale tohle bose, teda ten, když mi tam dá to nejhorší zbraň, která tady je proti mně, což je ten laser, který čeká a pak zatočí tam, kam, tam kde jsem já zrovna. To prčic. Jo, no, teď už to vidím, no, proto jsem to furt neviděl, odkud ty lasery střílejí. Oni střílejí normálně dolů, ale pak zahnou klasicky na mě. No, jenže teďka jsem měl naváděčky a vzal jsem si tohle. To jsem si měl vzít rovnou od začátku, když už si to vůbec šlo. To smete. Tady nabušená raketa, smete mě to. Ale mám nějaký silnější bomby. No, tak tohle bude pokus na prd. Ale už jsem dvakrát umřel a furt mám ještě dva životy. To je tak nepříjemná zbraň, ten laser. Teď dostal. Dostaneš všema třema. Tak. No, ale furt nemám taktiku. Tak nakonec nejlíp to šlo tady s těma základníma jedničkovýma střelama. A nevím, jestli to nebyla spíš náhoda. Oni jsou dobrý, no. Vidím asi bombu. To tady trošku projede. A sejme mě to. Tak vidím znova. Tady
jedničku, bohužel jsem předtím sebral dvojku. Takže mi to asi vůbec nepomohlo. Musím takhle zabíjet i ze strany, až oni vyjedou nahoře, jestli tam někdo vyjede, tak aby to hned schytal. Hodím bombu. Kůře, nalal nějaký power up, to navalí prachy. Power up, bomba, si vám na horší časy, což bylo hned. Tohle hezky všechno zheblo, takhle by to mělo fungovat. Zase vyjedou, nevyjedou. Vyjede boss. No, já mám sice lepší power up, ale je to horší, protože já mám větší rozptyl a teďka ho trefuju jenom takhle blbě. Ale jaký to schytá? Co mám za bomby, byl? Tak jsem si vzal to, no. To strašně rychle mění. A ten boss určitě taky nebude těžký. Jenom chce na to přijít. I když má tu blbou zbraň. O, to mě zachránilo. No, to jsem... Musím se zpátky, ale... Hodím radši bombu. Mám téčkovou bombu, sakra. Tahle ta blbá. Ona vypadala dobře, ale už ji nemám rád. No jasně, zapte mě, když si tady brousím zuby tady na jedničku. Už to ještě vrátilo ke mně. Ale nezabilo mě to. To je přesně ono. To u mě bouchlo nic. Asi teda. Tam sice dlouho motalo, tak možná to chcíplo na čas nějaký. Já jsem říkal, že budu tady na jedné straně, a tamhle letí bonus. No, prachy. Chcípnul. 3 životy, to je pěkný, nemám křídla. Nemůžu sbírat power-upy. Téčková bomba, to je blbý. A jsem to vlastně ani nepotřeboval, ten power-up. Nebo se tady prostě častěji musí házet bomby, aby se to vyčistilo. Jak je možný. A já se snažím furt šetřit. Ježiši. Hodím bombu. A ji asi nemám. Že jsem mi hodil a nic se nestalo. Au. Hodím teďka. Ale že bych byl bosé. Tady ty mončičáci, nebo co to je? Takový nenápadný. No tohle úplně nejnenápadnější. To tady zabije. To je tragédie už se mnou. A co jsem? No, proč mi nedá aspoň power? No, tak jako teďka už ho nedám do té druhé fáze. Protože, no, hele, power. Akorát, že mi ujel ten power. Chcíp jsem a ještě mi ujel. No, nemůžu nikdy dodělat. Nevím, jestli jsem vůbec trefil někdy. No, občas ho trefím, no. On si tady rodí tady ty střílny. A já se tam zabiju úplně o normální střelu, tak to je konec tohleto. A to jsem to přitom pohnojil úplně na začátku. Já musím na začátku. A to je podruhé, co jsem se dostal dál, když jsem měl jednoduchý střel, jedničkový, když jsem sbíral. Zkusím schválně teď a sbírat naváděčky, jako jsem to dělal předtím. Jestli to bude horší. Podle mě tohle jsou lepší střely. Je to krásně, všechno trefějí. Teď už vím, jak fungují ty lasery. Tak přece to nemůže být s těma dle naváděčkama horší. To musí být úplně jednoduchý teď. Jsem mu power. Jaký život jsem dostal do prčic. To, za to můžou ty zdi, že já tady nemůžu manévrovat.
Ale to byla moje blbost. A už mě to vykolejilo. To musí jít. S těma naváděčkama to musí jít. Nikdo nemůže. Proto jsem si myslel, že oni střílejí do stran. Protože já letím přímo nad tím dělem. A ono to dělo vystřelí a okamžitě zjistí, že jsem nad ním, tak hned vystřelí do strany. Ta střela. Co se zastavuje na mojí úrovni. Proto mi to přišlo takový divný. Ono to teda vypadá divně. Dva životy, no. Pět bomb na úrovni jedna, no, to je blbý. Divím se, že žiju. Ale zase, kdybych tady měl už ty naváděčky, ještě. Já prostě nesmím umřít celou dobu. To je jediný lék. Trojky. Sem, sem. Dej to sem, tak. Tohle si taky vemu. Říkali něco o tom, že mi to budou dávat do bomb. Ty prachy, nebo co? Tej mončičák. Nenápadnej plišák. Co tam vymýšlí? Zabit to, prosím tě, hodím bombu. Jsem hodil bombu a to nebylo dobrý. Ne, neházet bombu, já jsem myslel, že mám vodu, ta by to zametla, ale když mám tady tu blbost, tak mi to akorát sebere střely. A nemám naváděčky v tu chvíli, no, takže tím jsem se pohřbil. No, dobře, ale tím jsem se taky poučil, takže kromě toho, že sbírám trojky, musím sbírat vodu. Nebo aspoň vědět, co mám za bomby. No, tohle by mělo být teďka jednoduchý. To bylo. Bez těch křídel se teda cítím trošku oholený. Mončičáci. F-ko, T-čko, V-čko. Máme vodu a s tou aspoň vím, jak se zachází. Že když jsem úplně nahoře, takže ji můžu hodit, takže mě celkem jako zachrání, se rychle hodí. Zajímavý naváděcí střely. Jenže já mám taky. A ještě mám vodu rychlo házet. A ještě tady hodili bombu, kterou si... No, tak já než si ji vemu, tak mě stejně trefí. No, tak co? Co? Co k tomu říct? Holátko jsem. Holý. Úplně holej. A úplně mrtvej. A teď to třeba dohraju. No, kdyby to byla modernější hra, i když oni to možná měli nějaký starší, tak když mám nejmenší střely, tak oni jsou hodnější. Míň po mě šijou a tak. Což se tady asi neděje, tady je to furt stejný, zřejmě. Což se dá brát ale i v obráceně. Jako, čím mám větší střely, tím jsou zlejší. Takže ono je to na obě strany. No, tak. Co je to změnilo na dvojky? Tak si mám dvojitý dvojky. Aspoň ty lasery nemůžou střílet zpátky nahoru. Když už je přeletím, tak už jsem v bezpečí. Hodil jsem bombu. Pozdě. Já jsem u bose. Pěkný, mončičáci zabitý. Ale zase s fusátkem, no. Dobře, fusátko jsem si vylepšil. Tohle už je použitelný, no, když mám jeden power up. A furt mi zajíždí židle do... Tetím. Se mi změní úhel, jak koukám na tu hru a pak mi to nejde. Takže znova. Na začátku si vemu naváděčky a udržím je a chci V. Ale taktika je určitě vzít si úplně jiný zbraně a úplně jiný bomby. Ale já to udělám takhle. Lidi tady jenom potravujou, chtějí mě zabít, což se mi skoro podařilo.
Tak. Pane bože, to snad není pravda. Je tohle to možný? Kdybych to neviděl, tak bych tomu nevěřil. Něco zezadu mě prostě zabilo. Na jeden život zapte mě, znova. To je tím, že jsem si vysunul židli, teďka mám ten jiný úhel, přesně jak jsem říkal. A vidím na to jinak. A ještě mám tady zvedlou ruku. No, tak to byl jenom takový zkušební start. Tak teďka zkusím ještě naváděčky a potom zkusím ty jedničkové střely. Tady ty tady vytvoří jako chaos, tady ty nesmysly. No, tohle nevím, jak mě mohlo zabít. Taková lama. Mončičák. Dobrý. Hrozný začátek jsem přežil. Teďka potřebuji samý křídla, pavry, všechno. A V. V už mám. Teďka křídla a pavry. Zabíjej to. No hadičky, zabíjejte, dělejte. Pavry, no a potřebuji křídla. Teď Bčko si vemu, tak, lepší bomby. Ja! Co to zase bylo za podvod? Tam přilítne, kvíkne, jakože nic. A najednou opravdu to nic bylo, že tam dal ten laser blbej. Mojí úhlavní zbraň. No a je to zase všechno v háji. Ty jedničkový střely mají výhodu to, v tom, že když umřu, tak je mám. Když to naváděčky nemám. Takhle by to nešlo. Zapně. A když já to chci s těma naváděčkama. Když tam potom lítají za mnou, tak mě nic nezachrání žádná jiná zbraň. Ani ta, co střílí trošku dozadu. To je úplně na nic. Plameny mě nezachrání. Ty mě ještě budou otravat, že budu muset je vypínat a zapínat. Ty lasery. Jako lasery dobrý, no ale... Dobře, jak já zkusím něco úplně jiného, já zkusím lasery. Teď vás zabiju, aniž byste vystřelili a bude klid. Tak. To jsou naváděčky, dvojka jsou tady ty blbosti. Teď jsem do toho vlítnul. A nezabilo mě to, jak je to možný, abych normálně sám se zabil. Kdyby mi řekli. Čtyřka, pětka, tak. Sbírám pětky. Uvidíme, co to bude dělat. Vypadá to moc dobře. Nikdo tady není a nezvládám to. Ne, tak to, takhle by to nešlo. Takhle by to nešlo, zapte mě. To byla jen velká zkouška. Vrátím se ke své oblíbené strategii. A to jsou naváděčky. A udržet se naživu. Snad tři bose zabiju. A pak by to, no jenže on tam šahá tou rukou. Hází ty lasery. Předtím mě naváděčky nezachrání. Ale... aspoň něco... A to bych nesměl ani jednou umřít. To se nestane. Ale zkusím to. Ještě pořád tam dělám takový blbosti, že si myslím, že to můžu zahrát líp. Zabiju tyhle ty. Tady je zabiju. Už vím, odkaď vylítnou. Vemu si namáděčky. Ono to, ten laser prostě, já vidím, že ho vystřelil, ale pak to vypadá, že jsem mu včas zabil. A laser zmizel s ním, ale on ten laser tam někde je, není vidět. Nebo já, aspoň já ho nevidím, a najednou vystřelí ještě. Do strany. Je tam připravený někde. Tak. Žijou. A
hodím ten laser. Tentokrát, ku podivu, tady si domů další dvojkový vody. Teď nevím, co přijde, no. Tak daleko to naučený nemám. Jo, to jsou tyhle parchanti, který mě tady zabili předtím. Neblbnout, dobrý, to bylo rychlý. Takže, takhle by se to mělo dělat. No, ale teď už zase nevím tady, co, kde, kdy přijde. Radši kikrej moc ne, radši víc dopředu. Připravený bejt na lasery, na hození bomby. Měl bych mít vody, takže všechno vím. Musím mít periferní oči, abych viděl, že tam střílí lasery. Taky bych nemusel tady kecat blbosti. Pak bych třeba slyšel, že ty lasery střílejí, že jo? To by taky byla taktika. Mončičák. Hodím bombu radši. Jak to, že nemám vodu? Jak to? Já jsem se na to spolech. Tady musím být. Musím mít spolech na to, co mám za bombu. No a všechno do háje jde. No. Co se měl být? Kde jsem to vzal? Do prčic. Zakažte mi ty všechny ostatní bomby. No. A jsem tady zase s frusátkem a s nula životama. No tak to se teda vyplatilo. Dobře, zkusím to. Ale ne, podle mě s těma naváděčkama to půjde. Ale příště to zkusím s tímhle, s těmhle jedničkovýma věcma. To se zase nedostane ani k prvnímu bossovi, jo. To nejde prostě s těmhle. Nejlepší jsou stejně tady ty roztrojky hubený. A pak když si beru ty vyšší a vyšší jedničkový, tak už je to spíš na prd. Možná je to sice účinnější, ale je to takový, že před sebou nic netrefím. Tak hezky mi to šlo, ta první část. Ještě jednou. Tady už to vím, zabiju tyhle. Tak dobře, takže příště zapte mě. Rozbijet jenom levý oko. Ať se tam nemotá tato ta druhá zbraň. Zabiju vlevo, vpravo, levý oko. Jenže já jsem ho tam nikdy žít nenechal, takže teď ho tam žít nechám. Někdo tam přiletí, já ho omylem sestřelím a hned si to vemu a budu to mít zase zkažený. Takže ho vystřelím nejdřív, sežeru a pak sežeru ty naváděčky. A to je zbytečná složitá taktika taky u takovýho základu tady na začátku. Seberu. Ono to vždycky vypadá, že on už nevystřelí. Nebo že vystřelil a jak jsem ho zabil, tak zmizela ta střela, ale ona nikdy nezmizí, to si musím přece zapamatovat. Vždycky, když už jednou vystřelí, tak už nikdy nezmizí. I když ho 10krát zabiju. Ale vždycky to moje uvažování je tak. Bacha, on střílí, bojím se. Aha, on vybouch, i s tou střelou. Tak je to v pohodě a je po mně. Není to v pohodě. Nikdy. Sežeru. Tak, a teďka. Lítají ty naváděčky. No zase mě to sejmulo. Ale ještě žiju. Sice nemám křídla, ale... Mně přijde, že ty power-upy tady nic z toho moc nedělají. Na začátku to ještě vypadalo, když jsem měl těch maximum power-upů, že opravdu něco dělali pořádnýho. Tady už mi to... Co mi to vrátilo do ksichtu tady? Co tady zastřeli? Já myslel, že lítají jenom v obloukem, umí lítat nějak dokola. Laser. Musím mít oči všude, opravdu. Koukat, kde jsem a ještě periferně koukat, kam ten laser letí a kde zahnul. Ne. Jo, protože já tady se střelím tohle nepřítele.
On vybouchne, ale tu střelu tam ještě pustil, aniž to je vidět. Se dávat bacha vždycky, když ho sestřelím, jestli tam ještě pod ním není ta střela. Ale tohle jsem měl zabít přece úplně jednoduše tady z boku. Když mám naláděčky, nemusím utíkat nahoru. No, sice život ztracený, nemám křídla, ale mám naláděčky. Furt dobrý. Co mám za bomby? Vodu dokonce. Na dvojice. Hodíme ji radši. Něco tam vylítlo a sejmulo mě to. Tak teď už nic z toho, co jsem říkal, neplatí. Kromě té vody, tu ještě mám teda. Jasně, ještě se mi to překreje nějakou blbostí, nějakým plamenem. Aspoň si tady vypálím ty zdi, no, to je zase pravda. A to je tak asi jediný, to mi moc nepomůže. Power. Já jsem si to vzal, já jsem si vzal zeď. A úmyslně. Jsem byl zvyklý teďka z toho plamene, že je to tak silný, že to hned tu zeď zničí. Takže jsem se... Zapálil jsem tu zeď. A ona tam furt byla. Byla trošku tvrdší. Jsem si myslel, že to, co tam z ní zbylo, že není už ta zeď, ale nějaký power. To jsem si to vzal, ona to byla ta zeď. Tak, takhle by to nešlo. Kolik mám životů? Jeden. Tak s ním to už dohraju. Teď si hra myslí, že to vůbec neumím. A to je právě ta taktika. Jako v Rocky. Člověk hraje celou dobu blbě a pak na poslední život to dá. Nebo se háze bomby. Asi drzo. Život. Nebo aspoň nějaký zvuk vždycky. Hodíme bombu radši. Nesmím být moc vepředu, moc vzadu, moc u strany, moc nikde. Jsem nečekal, že už mi to vyjde, že si to vemu. Ten boss je prostě jednodušší, než tady to se tam dostat. Tady lítají ze všech stran. Se mě to sundalo. Ano. Tak, zkusíme ho zabít. By se mělo podařit. Tady u toho jsem snad nikdy neumřel. Aspoň ne úplně. Možná ani částečně. No, teď už by mohl umřít. Počkat, abych mohl udělat cheat. Abych si tady mohl po... Kolik mi to dává bodů? Radši ani nevím. Po 10 bodech nahrát 100 milionů a nahrabat 50 životů. A pak to dohrát. To by byla taky možná taktika. No, s flusátkem teďka co tady. Máme si, no do prčic. Jsem chtěl aspoň lepší flusátko. Mončičák to schytal. Na druhou stranu, když nemám křídla, jak jsem zase malej, těžko se trefuju. Asi muset házet bomby brzo. Radši to zametu. Radši to zametu znova. Jak to? Já nemám zametání. Ježiši. Ani jednu bombu mi nedali. Teďka jsem si ji sebral. O, jsem u závěrečního bosse, podle mě. No, tohle přiznávám, že jsem udělal blbě. To byla moje chyba, že jsem naletěl do toho. Jsem si vzal jiný bomby, tak to je ještě blbější. Vidíme bombu, kdo to trochu probere. Jednu, pak budu mít už poslední. Mi vyleze přímo pod raketou, no, když už jsem byl pod ním skoro. Ale to bych stejně, jeho bych zabil ještě, no, ale... A teď to není tak těžký. To přece musí jít. Kor tady u toho bosse, no, ale když tady mám flusátko, tak... Už je na nic, no. Ale i tak by to mělo jít.
Akorát, že potom ty lasery by mě dostaly. Ještě jednou bych se aspoň chtěl dostat k jeho druhé fázi. No tak já si ani nevemu ty. No tak stejně bych o ně přišel, takže rovnou si ani neberu ty křídla. No navádičky sice dobrý, ale zase na druhou stranu mám jenom 3 projektily. Což není úplně nejlepší. Je to vůbec s těma životama, radši mě to nezajímá. Mám 3 a myslím, že jsem začínal se 2. Tak už mám zase 2, aby mi to nebylo líto. Jsem byl ještě nesmrtelný, asi, že mě to nezabilo. Po narození. No, to už je na prd, kruci. Ale cítím tady to, že jednou bych to dal. Myslím si, že se to dá naučit. A pak je to pohodička. Teď jsem třeba věděl, že tam je a že bude střílet. Všechno podle plánu. Akorát, že jsem čekal, že ho trefím a zabiju ho. Já jsem ho netrefil, takže pak mě to vyděsilo. Dobrý. Tak jsem chtěl trefit navádičky a netrefil jsem je ani jednou. Tohle je blbá zbraň tady. Neúčinná. Neúčinná. To je všechno. No. Tak takhle by to nešlo. Ale to je tím, že mám blbou zbraň, no, to už se nedá nic dělat. Už nemá cenu. Teďka jsem zase to porušil, to pravidlo. Vybouchnul, už chtěl střílet, vybouchnul. A místo, abych utíkal dál, tak jsem šel k němu. Naštěstí teda nevystřelil. Ale to je přesně ten případ, kdy on vystřelil. Tohle zeblo, jeden život, jedna bomba, teda 3 bomby na první úrovni, no, to je úplně k ničemu. Sakra, ještě jsem ji hodil omylem, a to je možná díky tomu, že teďka ještě chvíli přežiju. Mám na úrovni 2 už, jsem to vylepšil. Aspoň, kdyby ty nepřátelé, dělali letky občas, jako chvíli jedny, chvíli druhý, ale oni se tam nadspou všichni dohromady. A netrefím tu bombu, no tak to je potom těžký. Nemůžu všechny vyřizovat najednou, no už mám zase flusátko tady u toho. To je tragédie. Kolik mi to dává za tu raketu, že bych si tady našel nějaký místo, kde trefuju všechny, což asi nenajdu. Musím mít nějaký lepší střely, pak by to šlo, třeba. Že bych byl tady. Kde netrefuju bose, ale trefuju tady tu střelu, která mě právě zabila. No a pak bych tady mohl stát týden a nabrat si těch 50 životů, ale to už je rychlejší se to naučit. No, jednou můžu umřít. A to jsem si přesně uvědomil pozdě, že když už jsem k tomu jel, tak jsem si říkal, aha, to vlastně nestihnu, tak jediná šance je to zkusit stihnout. No, tak teď jsem nevěděl, jestli si to chci změnit na jedničku. No, tak tohle je to poslední, co jsem chtěl. Nebo si posílit to, co jsem měl. A nakonec jsem se nerozhodl ani pro jedno a to bylo to nejhorší. Hodil jsem, ale... A to už je jednoduchý se sem dostat.
Zabiju mončičáky. No, jsem u bose. Nevím, co mám zase za bomby. Se na to musím dívat. Já nebudu se na to dívat, a to hodím. No, to je tato dobrá. Tady pro to, tady na toho bose je dobrá. Čekaj, abych měl zase stát tady na jednom místě. Takhle na kraji. Kdy mu tady dostane nejvíc naklepáno. A já uteču do rohu, když do rohu letí střela. Zvednu si naposled židli. A teď to dám. Pekelný soustředění, já to musím mít. Ničemu nevěřit. Zatím žiju. Dokonce jsem si vzal power. Mám pořád 3 střely, ale zřejmě bude účinnější zbraň. Nevzal jsem si vodu, ale mě to trefilo. Asi mi to sundalo ten power teda. To trefilo a nevzalo mi to ani křídla, což je teda divný. Ne, dopředu úplně nechci. Vím, že to nezničil, vím, že jsem do toho vlítnul ručně, ale furt mám naváděčky. Podle mě na trojce. To je parchant, on to střílí takhle blbě. On střílí laser, který se změní v tečku. A pak to změní ještě směr na mě. No, aspoň že tak. Mám vodu, mám. Ono to střílí i do strany. To jsem si úplně neuvědomil. Tak jsem si to nevzal. Tady není čas, tady všechno tady jede. Když už mi dají nějaký power-upy, tak mi nedají čas na to, abych si vybral. Nebo mi nedají tak nahromadu, abych si tam musel časovat na to. To přes tu zeď to netrefím. Pavro tam byl, no, takže nic. Teď tady nechám dělo, který má naváděcí koule. No aha, to jsou poloviční. Teď jsem si teprve všiml, že ty, co lítají zezadu, nebo co se taky tady spojujou vždycky. Takže to jsou půlky letadel a spojí se v jedno. Boss. To je úplná pohodička. Dva životy, jedna bomba. Tak to není dobrý. Mončičák tam žije. F-ko. Takže ta jedna bomba ještě k tomu F-ková to vyžrala. Nějaký zvuk, zřejmě životy, který teďka hnedka ztratím. No tak když ono mi to, když hodím bombu, jak mi to sebere ty střely a já nemám čím střílet, no tak. A ta bomba je k ničemu. No tak už jsme zase tady. Ne, pak se dostanu k bossovi zase, protože to už je jednoduchý tady zatím, to už je jenom kousek. No nechci, ne, mě tady ještě bude zabíjet, protože jsem měl moc životů, jo.
Když mám nula, tak to tady přežiju, protože tady to nejde ani umřít, ale je vidět, já to dokážu. No, takže tady bych, minule jsem si říkal, že to je jenom takový kousek, že to tady přežiju v pohodě. Zase se mi to změnilo. Nechám vám tam, za trest vás tam nechám. No, si to změním, když mám cizí zbraň. To změním, já nemám ani bombu pořádnou. Ale neupgradene se mi to, když mám změnu. Takže když si to změním na jedničkový, tak mám pořád jedničkový. Jako na prvním levelu. No tady toho se nesmím bát, to je úplně jednoduchý. Mám nějakou bombu, 3 T-čkový. Nestřílej nějak moc. Asi, že jsou tam poslední, tak střílej víc. A k tomu mám rozumět. Mám i dobrý rozprašovač, s tímhle bych to mohl snad dát, ne? Teď jsem zapomněl, že mě zabijí i ty desky. Zrovna jsem chtěl říct, tady mě přece nemůže nic zabít. Ani jsem to nedořekl. To je klasika. Tady mě a jsem mrtvej. Ještě jednou. Sice jsem čekal, že naposled, ale... Ne, aspoň ta první část toho bose. Co tady zase dělám za blbosti? Jen opravdu, ale už se musím soustředit. Minule si pamatuju, ta první hra, když jsem se dostal k tomu bossovi poslednímu, tak jsem to měl vymakaný. Jsem viděl všechno. Kdo kde letí, kdo se kde na co připravuje. Kde zakládají ty lasery. Mám vodu, nemám. Teď si budu muset sebrat. Co to je? Cípni! No tak já si nevím. No tak máme F, ale aspoň jsem neumřel, což teda nevím. No, tak teď, no. Teď už chápu, teď už je to dobrý. Už je to v pořádku. Ne, to nejde bez vody a bez naváděček, to nejde zkrátka. Flusátko, no, tak to už známe. Dobře žiju. Tak nejhorší, tenhle první level taky není těžký. Tak co je tady vlastně těžký? Tenhle druhý, jo. A nebo třetí, počkat, uvidíme. Já už umřu i u prvního bose. Tak ještě pak si to dám jednou. Nebo aspoň se dostat do té druhé fáze ještě jednou. Pro boha, to přece nemůže být tak složitý. To nečekali. To jsem se nečekal já, tohleto. Plně. Nechci tu pětku. To jsou lasery, to si radši vemu tady ten šaháč. Ten je aspoň účinný, když už nic jiného. Pořádně zametá. Zase nepřátelé ze zadu, já je nesnáším. Nejhorší věc na celém světě. To už nemá cenu, zapte mě. Jsem mimo svoji taktiku teď. Tak tohle bude ten nejdelší, nejhorší část toho levelu. No, co to tam lítá, to jsou úplně nesmysly. Ani to sestřelit nejde. Zabiju ty na boku, nemusím navádičky. Musím dávat bacha na všechno. Nevadí. Utekly mi křídla. A
ale aspoň jsem hubenější a budu se s nás vyhejbat. Akorát, že když mě trefí, tak mě zabijou. Tady chci V. Máme V. Mě to nestřílelo dopředu, jsem se skoro už začínal bát. Teď bych si asi měl vzít... Hodit bombu? Ne. V pohodě. Bombu na druhý úrovni. Teď mě nemůžete dostat, tady to už umím. To je úplně jednoduchý. Akorát mě to vždycky překvapilo. Tak. Zabiju takhle ze strany. Tak. Takhle se to má dělat. No a teď nevím. Tak první mám zhruba, aspoň vím teda jak na to. By se mělo asi. Radši hodím bombou. Tak, tady jsem si dal... Chtěl trojku, ale to, nevím, jestli se k tomu dostanu do prčic. Tak to mě pohřbilo, že jsem si vzal jinou zbraň. A kdybych si ji nevzal, oni už nevědí, jak na mě. Radši mi dají, když už mě nedokážou zabít, tak mi dají radši jinou zbraň. Tak mám bomb. Nula. Sakra. Bomba. Si asi budu šetřit. Samozřejmě, když si chci něco šetřit, tak to vleze do mě samo. A boss. Tak pojď. Tady upražím tímhletím. To jsem nikdy neměl tady u tebe. Hle. To. No. Tak. Upraženo. A na maximum no, bomby. A já mám jednu, no. Jsou nějaký tvrdý na to, že mám tyhle silné zbraně. Co určitě. Ale jo, vlastně, takže zase tady hodíme radši. Toto. Tak. Si okamžitě vemu. Já nemám bomby, doprčit jsem se na to spoleh. Kolik jich tam je? No. To mě nemohli ocenit, že jsem to tak krásně přežil. Uf. Žiju. Nebudu si to brát. Nakonec se to má udělat tady s plamenometem, ne? Lebni, teď mám silný plamenomet, sakra. Ale asi ho moc nezabijím. Už by mohl zebnout teda. Kdyby to na něj nějak nefungovalo. Jsem žil v domnění, že tohle je silná zbraň. Tak. Maximální bomby, jenže mám jednu, sakra. Potřebuji hromadu. Jsem měl snadno dostat doprčic, co chci. Že bych chtěl tu trojku, tentokrát to změnit. A vrátit se do svýho. Asi jo. Si umrovnou power, když zase tyhle ty bočňáci. Ale naváděčky to zařídili. To už by nemělo být nic extra složitýho. Hodím teda tu bombu. Protože se to tady začalo být nějaký trošku složitější. Přesto, když nemělo. Voda, už jsem si ji bral. Voda. Voda má. Mám jí. Ale už jenom na úrovni 2. Nechci B. Bonus mi jsem šel dát B. Jsem to házel, no. No, tak teď, když to nikomu nic neudělá.
Ne, nezabíjejte mě. Jediná střela na obraze asi vemu. Kdyby to byl power up, tak si ho nevemu. Já nevím, co na tohle říct. Prosím tě, bossy, radši umři, nebo tohle nechceš vidět. On umřel. Já jsem se dostal do druhé fáze, konečně. Úplně trapně, ale. No, tak teďka jednou sekne po mně. Já nevím, jestli do ní mám. Ne, půjdu pryč. Au! To snad není pravda. On tou nohou asi nejde po mně. Nebo jde. Vypadalo jako, že se šel někam za mě a já jsem šel u ní. A ne, chodí různě. No tak nevím, no. Ale splnil jsem moji misi, dostal jsem se k němu podruhý aspoň. Končím. Ale určitě, kdybych to hrál víckrát, tak bych to dal. Protože první část už jsem se naučil. Tam jde už jenom o toto tak zahrát. Občas se mi to povedlo. Druhá část je těžká, ale ta se ještě chce naučit. A potom, počkat, to je první k prvnímu bossovi, druhá k druhému. Třetí nevím, to je možná nejtěžší. A pak je to lehký, a pak je tenhle ten boss, a ten by byl určitě taky lehký. Když bych neumíral takhle úplně trapně. No je to hezky ovladatelný. Ze začátku těch, no vlastně o 7 levelů ne, jenom některý. Byli hodně přehledný, hlavně když tam byl ten vesmír a černý pozadí. Když tam bylo tohle normální pozadí, tak už je to méně přehlednější. Ale furt pěkně hratelný. A jediný, co mi na tom teda vadí, jsou zase ty nájezdy zezadu. Ono by to ještě šlo, kdyby tam ta letka, co lítá zezadu, byla jenom samotná. A musel bych vyřídit jenom jí. Jenže oni tam začnou lítat tyhle. Potom zepředu ještě druhý a potom do toho ještě ty lasery. A to už je chaos. To už nevyřídím. No a je dobrý, že si tam můžu brát teda jako docela propracovaný ten zbraňový arzenál, že si tam můžu brát ty různý power-upy, ještě to vylepšovat. A abych to mohl vylepšovat ještě víc, tak si musím vzít ty křídla a pak to můžu vylepšovat víc. Stejně tak ty bomby, že můžu vylepšovat několikrát. Akorát je tam zase samozřejmě ta nevýhoda toho, že já si chci vylepšovat jedny bomby a omylem si vemu jiný. A tím se mi to celý zhatí. A nejhorší je, když si je vemu a nevím o tom. A potom počítám s tím, že ta bomba má nějaký efekt. A já to chci využít. A hodím to a ono to má úplně jiný efekt. A kvůli tomu umřu. No ale to chci dávat větší pozor. No. Ale i když těch power-upů tam občas je hodně, takže zase se člověk musí vyhejbat a omylem možná nějaký sežere. A ani si toho nemusí všimnout. No. To se prostě stává. No a těch power-upů je tam docela dost. A většinou, když si takhle zvyknu na nějaký power up, jako třeba na ty naváděčky a plus na tu bombu, tak pak se těžko přeučuje na něco jiného. Ale někdy to může být nebezpečný, protože člověk se na to naučí a říká si, že s tímhle to bude nejlepší, jako jsem si řekl. A teďka, kdybych se podíval na nějaký YouTube video, tak třeba tam zjistím, že oni hrajou úplně s něčím jiným. Že je lepší mnohem třeba ten plamenomet. Může být klidně lepší, že je účinnější. Takže kdo ví? No ale samozřejmě úplně nejúčinnější je prostě neumírat. Nazbírat si největší zbraně, nějaký pořádný bomby, vědět, kde co, kde vyletí. Protože to je klíčový vědět, co se tam bude dít. A když si to člověk potom zapamatuje, tak pak už ví, co vyletí a co tam má dělat. A ne jako já tam letět a teď, ježiš, co vyletí? Jo tohle, a pak tamhle to a tamhle. A je po mně. A musím to řešit po každý znova vlastně. A když se to člověk naučí nazpaměť, tak už nemusí nic řešit a ví, co ho čeká. No ale na to chce hrát prostě víckrát. Takže za mě dobrý. A ještě mezi tím je ten shop, kde si můžu dokupovat za ty prachy. A ještě teda nevím, co to mělo znamenat to házení bomby na město, co si tam můžu koupit. Jestli to je, jako dávalo by smysl, že já si tam vyberu třeba vodní bombu
a ona mi tam přijde jako power up, abych si mohl vzít. Ale to jsem nezjistil, jako jednou se to tak stalo, že jsem si vybral tuhle, kterou tam hodím, a on se mi tam ten power up potom objevil, když jsem ho vystřelil. Což by dávalo smysl. Ale jestli to byla náhoda, nebo to tak bylo opravdu, to nevím. Bych musel hrát víckrát zase, abych to zjistil. A líbí se mi tam, že je tam nekonečno připojení. Kdyby tam nebylo nekonečno připojení, tak zase hrát to celý znova a zkoušet a jednou umřít v tom posledním levelu za tuhle dobu. No, nebo tak třikrát bych to možná hrál. A třikrát bych se dostal nakonec třeba. Takže ten poslední level bych zkusil vlastně jako na tři pokusy. Což bych neměl šanci se vůbec naučit a nic. Takže tam podle mě potom by to spousta lidí vzdalo. Leda, že by k tomu měl nějaký cheaty. Protože hrát celou hru a pak si to tam jednou zkusit umřít a díky tomu se to naučit, to snad ani nejde. Jsem to tady zkoušel furt dokola a stejně nic moc. Ale přesto jsem dělal nějaký pokroky. Takže tohle je dobrý, že se člověk může pořád připojovat a pořád se to trénovat a zkoušet. Že to není ničím omezený. Takže za mě fajn hra. A hezky plynulý to je. Žádná cukatura. Takže super. A doufám, že to byl teda poslední boss, protože byl speciální. Měl dva módy. Ještě by mě zajímalo, jestli tou rukou šahal na mě, nebo jestli to šahá jenom tak náhodně. A nejhorší jako zbraň nepřátelská proti mně, která byla vynalezena, je ten laser. To je laser, který oni vystřelej na mě a už to mě může zabít. Ale to je ještě furt normální laser. Ale potom on se zastaví, až se dostane na moji úroveň, když tam já nejsem, se zastaví do tečky a z té tečky vyletí vodorovně směrem ke mně. To je tak zákeřný. Kor, když se to může stát vlastně okamžitě, když já toho nepřítele sestřelím a on milisekundu předtím, než jsem ho zničil, tak vystřelí tuhle tu střelu. A já jsem zároveň na jeho úrovni. Takže ta střela neletí někam, tam se nezastaví a neletí na stranu. Ale v tom jeho výbuchu rovnou letí na stranu. A jelikož je tam ta animace toho výbuchu, tak není vidět, že ta střela se tam zastavila. Není vidět, že on hned vystřelil. Nebo vůbec, že vystřelil. A hned to letí po mně. Takže já ho zabiju, říkám si paráda, sejmul jsem ho, než vystřelil, ale on ne. On opravdu vystřelil a ta střela letí šikmo, nebo do strany na mě. To je hrozně zákeřná věc tohleto. No, takže, ale ještě teda nechápu jednu věc. To jsem nějak nezjistil. Že když jsou tam ty power-upy, tak některý jsou červený a některý jsou modrý a nevím proč. Možná, že ty modrý lezou nahoru. On tam i ten kámoš, co přinese ten power-up, je někdy žlutý a někdy modrý, myslím. Jestli v tom je nějaký rozdíl. Možná, když se hraje, jestli to jde pro dva. To asi nejde pro dva. Že by to bylo jeden pro jednoho a druhý po druhýho. To asi nejde. Ale tady já jsem tady zapnul na začátku něco úplně... Pusťte mě k tomu. Já jsem tady dělal Configsys. Já spustil jsem nějakou úplně jinou hru. Když dám Game Start. Tak to je tohle? Tam psali o 20 bombách, když mám 4. Zapte mě. Tady to jak je krásně plynulý. A ty animované kostky dokonce. Ty už tak plynulý nejsou, ale... Že se s tím někdo dělal. Hele, modrej. On mě nezabíjí. Zapte mě. Modrej. Aha, už jako... Mám 4, mám jednu bombu na 4. úrovni. Ne, mám 4 bomby na první úrovni. Jo. Tak co tam leli o 20 bombách? Si musím ještě přečíst. A teďka dám znova Configsys. Game over. Configsys. Start. A tady. Tady jsou nějaký věci. Area 1. A já jsem to zmáčkal, odstartoval jsem hru od prvního levelu.
Ale měnit to nejde. Tak nevím, já se bojím tady něco zmáčknout, abych to nepotvrdil. Zvuky. Dělá to něco? Jo, dělá. Prvním tlačítkem se to potvrzuje, druhým se to vypíná. Game level 2. Nějaká obtížnost, jo. 3, 4, expert. To je obtížnost. Aha. A tady? Tady si to můžu měnit. A to je nějaký zpětný ráz těch střel, nebo co? Zkusíme zapnout. Rychlost je priorita. Sprite má prioritu. Aha, tady ještě nějaká optimalizace hry, takže aby se to jako líp vykreslovalo, anebo aby to plynule fungovalo, jo. Tak dáme sprite, aby to bylo hezčí. Lehká obtížnost. Ale tady si to asi nemůžu vybrat. Proč si tohle? Já se z toho asi nemůžu ani dostat, jo. Tak tohle je prostě jenom start hry, asi to je divný, ale. Je to divný. No. Takže já to odstartuju. Takže bude to lehčí. Asi něco s nějakýma střelama se bude dít. A bude to plynulejší, to nebude. Bude to hezčí, asi. Uvidíme. 4 bomby zadarmo, tak kde jsem vzal těch 20? Několik bomb stejného typu. Jo, že nemůžu jich mít víc jak 20. A nemusím mačkat, stačí držet, tak to je fajn. No jo, je to nějaký zpomalený občas teďka. A vypadá to nějak hezčejc. No teda nic nevidím. A jo, zpomaluje se to. No a co se děje s těma střelama? Rikochet. No nevím. Když nabourám do střely, mě to zabije a hotovo. A je na tom něco hezčího? Mně to přijde stejný teda. Teda v zápalu boje jsem si moc nevšímal toho, jak to přesně vypadá. Ale každopádně jsem si všimnul teďka, že se to zpomalovalo, jak tam bylo hodně nepřátel. Au. No, tak nevím. No, tak to by stačilo. Skoro jsem to, si myslím, dohrál. No to už byl poslední level, takže stačilo zabít toho bosse. Kdybych tomu dal ještě chvíli času, no, možná hodinu, tak bych ho určitě sejmul, no. Ale prostě... Ale zase na druhou stranu to je dobrý, protože na poprvé jsem se dostal vlastně na konec, nebo do posledního levelu. A kdybych to hned ještě v tom pokusu dohrál, tak jako co, tak jsem hned dohrál hru a už ji můžu odložit. A takhle se aspoň pořád ještě má člověk o co snažit. No, takže za mě fajn hra. Letadlovka, mám rád. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. A případně si vybrat hru na přání, kterou zahraju. Stejně jako si vybral Filip tuhle tu. No a kdybych to porazil toho bose, abych zřejmě napravil to, co se tam stalo, ten chaos. Že ty zvířata začaly vyšilovat. Jenže bohužel ta chobotnice mě dostala. Kdyby neměla dvě fáze, tak by to měla už počítat. Takže zase příště u další retrohry.